Tak hele, máme tady další téma na streamu, který se řešíme, a to je vlastně, že jako se často používají nějaký termíny ohledně dezinformací špatně a vlastně zcela zbytečně. Protože my jsme tady teď řešili Tuckera Carlsona, vlastně, který byl teď odejít ze své úžasné stanice, a právě máme tady jako se nám rozjela diskuze o tom, jestli je dezinformátor a tak podobně. A já vlastně tady mám jeden článek, už trochu starší, byl to vlastně první pro to médium, kde o tom tak trochu mluvím, že oni se tyhle ty termíny ve společnosti používají tak nějak jako hodně špatně a myslím si, že by se s tím mělo přestat z mnoha důvodů. Ale k tomu až později, teď si řekneme ty věci. Že dezinformace jako taková, a mimochodem tady ještě se můžeme bavit i o tom, že někteří i vládní, jako politici a tak měli výroky typu, že to nelze definovat a tak, což jako považuji za absolutně tristní. Nicméně faktem je, že ty pojmy jsou docela dobře definovaný. Ty pojmy jsou dobře definovaný a nejsou ani nějak mateční, jsou docela jasně definovaný. Ten problém je v jejich používání, v tom, jak se používají a aplikujou. Takže my máme pojmy jako třeba dezinformace, což je jasná jako nepravdivá informace, která je šířena záměrně s cílem oklamat. A je to takhle definovaný zcela úmyslně proto, aby se odlišila od pouhé lži. Protože pouhá lež, jako taková, z epistemického hlediska, je prostě věc, o který vy víte, že není pravdivá. To znamená, že vy nemusíte vědět, kde je pravda, abyste lhali. Vy musíte vědět, že to, co říkáte, pravda není. To znamená, vy můžete mít nejasno, vy můžete říct, jo, může to být pravda, ale nemusela by být, ale já budu dělat, že to pravda je. Jo, jakmile něco, o čem se nejste jistý, že to ta pravda je, pasujete do role prostě pravdy, tak lžete. Jenže vy tohle můžete dělat i z ušlechtilých úmyslů. Můžete třeba říct milosrdnou lež. Je milosrdná lež dezinformace? No není, protože s tou obyčejnou milosrdnou lží nechcete ublížit, nechcete oklamat lidi, nechcete nějak jako, nechcete tam, není tam ta zlá intence, není tam ten zlej úmysl. Takže proto jako máme dezinformaci extra, aby to je ta, se kterou, ta forma lži, kterou chcete ublížit, ale je to jako s palcema a prstama, jo? Ne každá dezinformace je lež, ale teda obráceně. Ne každá lež je dezinformace, ale každá dezinformace je lež. Tak. Takhle. Jo? Takže tady máme tady tyhle ty pojmy a dezinformace je v pohodě daná. Ten problém je, že se často používá prostě mimo ten svůj rámec, a to jak ze strany veřejnosti, odborníků a tak podobně, kdy se jako prostě všechno, co se nelíbí, nebo je nějak jinak, nebo to, jak se označí jako dezinformace a tečka. Což docela jako potom ironicky a jako nahrává těm lidem, kterým jako to nahrává, že? Protože jako třeba kteří je opravdu chtějí šířit, nebo kteří jak profitují z toho, že se šíří, to je jedno. Takže tím, že to děláme, tak v podstatě se dopouštíme tohletoho nálepkování, který potom je nám vrácený zpátky, protože samozřejmě, když někomu řeknete, že je dezinformátor a on vám řekne, no jako tak já tomu prostě věřím, je to můj názor, no tak jako prokaž mi, že to vím, že jo, a do hlavy mu nevidíte, takže to neprokážete a v tu chvíli jste v háji. Ztratili jste důvěru, prohráli jste argument a jdete do kopru, což je zcela zbytečný, když máme termíny, který to suplementujou. Takže to, co chci říct v tomhle videu je, že my máme pojmy, kterými můžeme odlišovat jednotlivé formy lží a je škoda je nepoužívat. Protože se tím zabrání přesně tady těmhletěm věcem, těm ztrátám té důvěry, tomu, že přihrajete té protistraně zcela zbytečně, když třeba máme, jako v případě Tuckera Carlsona, krásný pojem misinformace, který je, normálně má zase, je to samostatný termín, je jasně definovaný a je to nepravdivá nebo nepřesná informace, která je šířená neúmyslně. To znamená, vy můžete prostě věřit. Takže prostě vás někdo oklame, vy té informaci věříte, šíříte ji v domnění, že se jedná o pravdivou, v tu chvíli misinformujete, jste misinformátor a nemá to žádný vlastně právní dopady. A je to úplně super, protože to přesně jako zničí ty nuance mezi dezinformací a misinformací v rámci té argumentace a obhájíte si to, protože tam nemusíte dokazovat ten záměr toho člověka a tudíž mu nemusíte vidět do hlavy, abyste to mohli prokázat. Jo? A ohledně dezinformace a dezinformátorů, tak tam já budu používat teď ten příklad, protože je krásný, je čerstvý, lidi ho mají v povědomí, Alex Jones. A
Jo, Alex Jones, jo, je to jméno. A to je člověk, který teď byl odsouzený v Americe, protože bylo mu prokázáno na základě toho, že tam jeho právníci udělali chybu, hodně ve zkratce. A on vlastně v té době informoval o mass shootingu v Americe, dezinformoval, jak se teď už prokázalo, už se to dá říkat, že díky vlastně tomu, že tam byly předány nějaké soukromé zprávy, bylo možné prokázat, že věděl, že neříká pravdu, tudíž mu bylo prokázáno, že dezinformoval a tudíž se o něm může říkat, že je dezinformátor. Jo, ale třeba právě Tucker Carlson, že teď byla ta otázka, jestli třeba jako byl toho součástí, věděl, jestli mu můžeme říkat dezinformátor, ne, protože tam neproběhl soud, bylo to vyrovnáním, z čehož není vůbec jasný, co se stalo, tudíž můžeme maximálně říkat, že Tucker Carlson misinformoval, to je v pořádku, ale říct, že dezinformoval, ne, protože se vám to vrátí přesně z toho důvodu, jak jsem popsal. No a pak samozřejmě ještě čestná zmínka. Čestná zmínka pro malé informaci, protože tu taky umíme, a to je vlastně pravdivá informace, která je sdílená s úmyslem způsobit škodu nebo vyvolat nějaký rozvrat, whatever. A v podstatě asi si pod tím můžete nejlíp představit doxing třeba. Jo, doxing je typická malinformace, případně tam můžete zadat jako nějaká forma blackmailingu třeba, jako v té fázi, kde vy máte nějaký to kompromitující info, držíte si ho a rozhodnete se ho vypustit v tu správnou chvíli, který je pravdivý, a abyste poškodili nějakou osobu, je tam ten cíl, takže zase máme na to klasifikaci. Takže z hlediska definic ty věci jsou celkem jasný. Umíme s ním pracovat, umíme je odlišovat. De jure, co to je právně, už to není tak jednoduchý, protože ta legislativa s tím tak úplně neumí pracovat ještě, to je jedno. Každopádně umíme to rozlišovat, prosím rozlišujte to, tenhle článek vám hodím do komentáře, přečtěte si ho, stojí za to a mějte se krásně. Čus.